Město Ústí nad Orlicí nabízí svým občanům a podnikatelům příležitost snížit ceny energií, a to díky projektu Společný nákup, společná úspora. Jedná se o elektronickou aukci, při které dodavatelé přes internet snižují své nabídky a snaží se získat klienty. Do aukce se může zapojit každý. A to tím způsobem, že si zajdou na kontaktní místo pro tyto účely zřízené v prostorách galerie pod radnicí. Sebou si musí zájemci přinést potřebné doklady, jako je smlouva se stávajícím dodavatelem a jeho poslední vyúčtování. Teď už zbývá jen poslední termín, kdy je to možné vyřídit. Pondělí 25. května od 13 do 17 hodin. Čím více lidí se přihlásí, tím lépe. Jde o to, že ta silná základna, velký objem těch komodit zajišťují ten eminentní zájem těch dodavatelů na určité časové období ty klienty získat. Elektronická aukce není určena jen obyvatelům Ústí nad Orlicí. My už jsme v podstatě avizovali příchod tady tohoto projektu i v rámci jiných setkání, třeba s ostatními obcemi. Jestli jsou lidé o této možnosti dostatečně informováni, jsme zjišťovali v ulicích. Ne, tak to nevím, bohužel. A měla byste zájem? Tak určitě nějakou nabídku bych měla zájem. Vůbec nevím, ale určitě bych byla ráda, protože nemám přehled. Spousta lidí u nás zvonilo a člověk moc nedůvěřuje. Ale kdybych takhle věděla přesné srovnání, tak bych určitě zvolila toho nejlevnějšího dodavatele. No tak vím o tom, něco v televizi jsem slyšela. No. My už jsme takový starší, takže to necháme tak, jak to máme. Elektronická aukce proběhne v červnu a o měsíc později se budou podepisovat smlouvy. Tato aukce už v Ústí nad Orlicí proběhla v roce 2013. Tehdy lidé dokázali dohromady ušetřit přes 2,5 milionu korun. Stejný projekt nabízela i Česká Třebová a Lunch Crown.